Můj otec surově zmlátil moji mámu, kopali ze schodu, zničili páteř, utekl z toho místa činu. Ona tam ležela prostě bez vědomí několik desítek minut. Jedna věc je, že já ho můžu odsoudit, můžu říkat, jakoby, co mi udělal, můžu říct, že když mi byly 3 roky, že jsem asi za to jako nemohl, že jsem jako brečel třeba, že mi za to zmlátil. Na druhou stranu, jedna z úvah, na kterou přemýšlím, a to mi dal můj kamarád Radim, co se stalo tomu člověku, že se zrovna takhle chová. Jestli za to vlastně může nebo ne. Václave, ty to zase vždycky překrucuješ. Přeci to takhle není. Konflikty jsou přeci špatně, ty máš pochopit, jak se cítím. Co tady to znamená? Nevím. No, znamená to, že někdo tě ponižuje, že minimálně. Uvědom si, že tyhle ty lidi jsou od přírody naprogramovaní a nastavení na to, aby tohle uměli velmi dobře. Vstupně po kouskách tě ořezávají. Vemou takhle ten hulicí strojek, než ti vemou všechny ty vousy, pak ti vemou hlavu, pak tě mu v obočí, prostě úplně všechno. A ty pak na konci zjistíš, že nemáš vůbec nic. Uznávám, že dělám spoustu chyb, dělám jich desítky každý den, já jsem strašný člověk ve skutečnosti, kdybyste mě znali. Takže tohle video už jako seznamku nepoužijem asi po tom, co si teďka řekl. Já vlastně nevím, co čekáš od tak podprůměrného člověka a občana Prahy, jako jsem já. No, jenom to nejlepší, to, co si tady doteď předváděl, a neměl bys o sobě takhle mluvit, protože dobře víš, že takový nejsi. To je tvůj názor. Ano, je to můj názor. Václave, jaká je nejvíc sexy věta na světě? Máš pravdu. Ano.